Vysmrkej se. Tak už si můžu vzít? Poupni, pořádně. Tak ne. A co se jí tady stalo, Páťo? Krábla se. Má dlouhý nechtíky, viď, Páťo? Že jsi to říkala? No tak už mi dej. Už mi dej. Tomáši, můžeš to potom pustit tamto? Jo. Martine, přestaň. Za chvíli. Vypiju kafičko. Jo, až půjdeme, tak půjdeme, Marti. Potom. Já si vypiju kafe, jo, Marti? Pak když si mnou vykoupeš. Pojď sem. Pojď sem, ty. Až si vypiju kafičko, jo? Já si vypiju, no já tebe taky, no. Až si vypiju kafe, tak půjdeme, jo? Rok je to. Ale půjdeme bavit. Půjdeme vedle na Lily House? Jo. A zůstaneš tady se mnou? Nezůstaneš. Máš televizi. Budeme spolu Usmívej se. tvoje. Nestyď se. Páťu, ukáž se strejdovi. Maruško, zamávej. Udělej sír. Co hro? Onder je hro. Co tam bylo v kuchyni? Bylo tam plno? No co, jo? Jo? Bylo to malý ten sál. Jo? Můžu už ten film vysílat delší dobu. A už Abyste tam měli to. dejte tam něco dobrýho. Jo, popcorn a kouk. To je tam škrká. Začínám škrkat. Já si dneska nic nebudu. Za chvilinku. Ale ty jsi dneska prospala celý den. Rozumíš, co to je za chvíli? Jo. Světlo je tam. Celý den si prochlápala. No, co? Strejda ti nedá pokoje. Strejda ti nedá pokoje. A kdo to je?